Pojď si raději sednout, když ti to budu vypravit, asi ti dojde špatně. Pojď. Jeden den jsme se vybrali do toho dřevěného domečku, alebo muzea, alebo co to je. No zlatíčko, kde jsi? Pojď, už jsme vevnitř. Pánečku! Ty se hraj a nic nevymýšlej, prosím tě, my si jdeme sednout, dobře? Jasně, mami, já si tady porozhlídnu, dobře? Dobře, ale buď opatrná, je to tady všechno z dřeva. Co se to děje? Já nevím, to je zemětřesení. V pořádku? Ano, zlatíčko. Zlatíčko! A teď už to víš. Já tam nechci jít, já se tam bojím, co když tam straší. Ceruško, ale teď už jdeme spinkat. Pojď, jdeme. Ještě ti zhasnu tady. No. I když nevidíš, sestřičko.